František Bardon, Brána k opravdovému zasvěcení. Část druhá. Zasvěcování druhé, praktické. Věnujme se nyní praktické stránce zasvěcování. Stále si musíme uvědomovat, že je třeba školit tělo, duši i ducha stejnoměrně, jinak by nebylo možno dosáhnout magické rovnováhy a také by nebylo možno ji udržet. Na nebezpečí jednostranného školení jsem důrazně upozornil již v teoretické části. Ve vývinu nespěchejme, neboť vše vyžaduje svůj čas. Trpělivost, vytrvalost a houževnatost jsou základními podmínkami vývoje. Úsilí, které k svému vývinu vynaložíme, se mnohokrát vyplatí. Kdo chce kráčet magickou cestou, nechť si svatě slíbí, že bude pravidelně cvičit. K svým bližním buďme vždy laskaví, přívětiví a schovývaví, za to však neúprosní a přísní vůči sami sobě. Bez dodržování těchto pravidel bychom v magii neprospívali. Nikoho nekritizujme a neodsuzujme. Dbejme především toho, abychom měli vždy čisto před vlastním prahem. Do své svatyně nenecháme nikoho nahlédnout. Mák o své cestě, o svém úspěchu a vzestupu zachovává naprosté mlčení. V mlčení vězí největší moc a čím více tohoto přikázání budeme dbát, tím přístupnější a dosažitelnější se nám stanou všechny vyšší síly. Se svým časem disponujeme tak, abychom z něho věnovali co nejvíce k svému duchovnímu vzestupu. Není třeba prolélkovat jej v bezvýznamné společnosti nebo jej promrhat planými záležitostmi. Čas plyne jako voda a nikdy ho už nelze dohonit. Stanovme si učební dobu, kterou však musíme bezpodmínečně dodržovat. Výjimky jsou přípustné jen ve zvláštních případech. Člověk, jak je známo, podléhá síle svých zvyků. Zvykne-li si tedy i na určitou cvičební hodinu, bude ho to v daný okamžik již samo nabádat ke cvičení. Cvičení se musí stát právě tak nutností jako jídlo, pití a spaní, jinak bychom nemohli počítat s naprostými úspěchy. Bez práce nejsou koláče. Veškeré instrukce jsem sestavil tak, jako kdyby byly určeny pro plně zaměstnaného člověka. Kdo má více času, může se zabývat 2 až 3 cvičeními současně. Stupeň 1. Magický výcvik ducha. Kontrola myšlenek, kázeň myšlenek, ovládání myšlenek. Usedněte pohodlně na židli nebo se uložte na pohovku. Uvolněte svaly celého těla, zavřete oči a pozorujte po dobu 5 minut běh svých myšlenek, které se snažte podržet. Zpočátku na vás budou dorážet myšlenky týkající se věcí a záležitostí denního života, povolání, starostí a podobně. K těmto myšlenkovým pochodům zaujměte postoj tichého pozorovatele, tedy zcela neodvislé. Podle toho, v jaké situaci a náladě se právě nacházíte, bude se vám cvičení dařit buď dobře, anebo méně uspokojivě. To znamená, že nemáte chod myšlenek ztrácet, nesmíte se zapomínat, nýbrž je pozorně sledovat. Chraňte se při cvičení usnout. Dostaví-li se únava, je lépe cvičení okamžitě přerušit a odložit na příště s předsevzetím, že budete únavě statečně vzdorovat. Indové například, aby nestráceli drahocenný čas, pomáhají si tím, že si stříkají do obličeje studenou vodu nebo omývají studenou vodou obličej a hořejší tělo. Obojí napomáhá k tomu, abychom se udrželi svěží. Můžeme též před cvičením udělat několik hlubokých vdechů, které rovněž zabraňují únavě a ospalosti. Na takové a podobné zásahy přijde po čase každý žák sám. Cvičení týkající se kontroly myšlenek musíme provádět denně, a to ráno i večer. Každý den cvičení prodlužujeme o 1 minutu, takže během týdne musí žák být již 100 po dobu nejméně 10 minut sledovat a kontrolovat chod svých myšlenek, aniž by od tohoto cvičení odbočil. Doba uvedená k provádění tohoto cvičení je pro člověka průměrných možností a kvalit. Kdo by s ní nevystačil, může si cvičební lhůtu prodloužit dle svých vnímacích schopností, neboť nemá význam spěchat. Vývin je u každého člověka zcela individuální. Pokud není zvládnuto jedno cvičení, nesmí být nikdy započato s dalším. Pozorný žák pozná, jak ho zpočátku myšlenky překotně napadají, jak přímo šíleným tempem kolem něho pádí, takže mu přijde skoro zatěžko rozpomenout se na ně na všechny.
Od jednoho cvičení ke druhému však zjistí, že se myšlenky stávají méně chaotické, že se pozvolně mírní, až se konečně ve vědomí objeví jen ojedinělé, jakoby z dálky přicházející myšlenky. Této kontrole myšlenek nechť žák věnuje veškerou pozornost, neboť v magickém vývinu je velmi důležitá, což ostatně později každý pozná sám na sobě. Za předpokladu, že uvedené cvičení bylo náležitě provedeno a žák je prakticky ovládá, může přikročit k dalšímu výcviku, a to mentálnímu. Žák se naučil kontrole svých myšlenek. Další cvičení spočívá zadržování veškerých myšlenek, které se vtírají tvrdošíjně a proti naší vůli. Musíte například dokázat vypustit z mysli práci a starosti svého povolání, jakmile jste z něj se vrátili do svého soukromého a rodinného života. Všechny myšlenky, které do vašeho soukromí nepatří, musíte vypojit a stát se okamžitě jinými lidmi. A zase naopak, jste-li v povolání, musíte veškeré myšlenky věnovat jen tomu a nedovolit, aby bloudily někde jinde, například doma, u vašich známých a podobně. V tom se cvičte tak dlouho, až se vám to stane zvykem. Dbejte především na to, abyste vše, co děláte, ať již v povolání nebo v soukromí, konali vždy s plným vědomím, bez ohledu na to, zda se jedná o velké nebo o malé věci. Toto cvičení provádějte po celý život, nebo tím bystříte ducha, posilujete vědomí a paměť. Jestliže jste v tomto cvičení získali určitou praxi, přikročíte k dalšímu a vynasnažíte se udržet delší dobu jen jedinou myšlenku nebo jedinou ideu. Jiné myšlenky, které by se chtěly přidružit nebo násilně vetřít, statečně potlačíte. Pro tento účel si zvolte libovolně buď nějaký myšlenkový nebo ideový pochod a nějakou vhodnou představu, kterou vší silou podržíte. Zpočátku se vám to podaří jen několik vteřin, později už několik minut. Musíte dokázat nejméně 10 minut nepřetržitě sledovat a udržet jednu jedinou myšlenku. Bylo-li vaše úsilí korunováno dobrým výsledkem, můžete přejít k dalšímu cvičení. Nyní budete usilovat o dokonalé vyprázdnění myšlenek. Uložte se opět na pohovku, postel nebo usedněte na židli a uvolněte všechny svaly. Zavřete oči a snažte se každou vás přepadávající myšlenku energicky odmítnout. Ve vaší mysli nesmí nic vzniknout, musí zde vládnout naprostá prázdnota. I toto cvičení se vám nejdříve podaří zvládnout jen na několik vteřin, avšak při častějším opakování bude váš úspěch vždy větší. Podaří-li se vám udržet tento stav plných 10 minut, aniž byste se zapomněli, pa dokonce usnuli, můžete považovat cvičení za zvládnuté. Vaše úspěchy i neúspěchy, dobu cvičení a případné poruchy si pečlivě zapisujte do magického deníku. Bez bližší o něm v magickém výcviku duše tohoto stupně. Čím svědomitěji si budete počínat, tím lépe a s větším úspěchem zvládnete i veškerá další cvičení. Pro příští den nebo i týden si vypracujte přesný pracovní plán. Konejte především sebekritiku. Stupeň 1. Magický výcvik duše. Introspekce neboli sebepoznání. V našem obydlí, čímž je myšleno naše tělo a naše duše, se musíme v každou dobu dobře vyznat. Budiž tedy naším předním úkolem poznat sami sebe. Každá zasvěcovací soustava, ať jakéhokoliv druhu, klade tuto podmínku. Bez sebepoznání není opravdového vzestupu. V prvních dnech magického výcviku duše se budeme zabývat introspekcí neboli sebepoznáním z praktického hlediska. Založte si magický deník a poznamenejte si v něm všechny špatné vlastnosti své duše. Tento deník, který je jakousi vaší kontrolní knihou, bude sloužit jen vám a nikdo jiný nemá právo do něho nahlédnout. Při sebekontrole svých chyb, zvyků, vášní, pudů a ostatních nepěkných povahových vlastností buďte nesmlouvaví, neúprosní a tvrdí. Neskrášlujte žádnou ze svých chyb a nedostatků. Meditujte sami o sobě, vmyslete se nazpět do různých situací své minulosti, jak jste se tu či onde zachovali a jakých chyb jste se za daných okolností dopustili. Všechny své slabosti, zabíhající do nejjemnějších odstínů, si poctivě zapište. Kdyby jich bylo sebe více, nevadí.
žádnou z nich nesmíte sami sobě utajit a žádná vám nesmí zůstat neodhalena. Obzvláště nadaným žákům se podařilo objevit celé stovky chyb v nejjemnějších odstínech. Tito žáci měli výborné meditační schopnosti a dokázali vniknout hluboko do vlastní duše. Očistěte svou duši dokonale, zbavte ji každé nečistoty a všeho kalu. Tato sebeanalýza je jednou z nejdůležitějších magických průpravných prací. Mnoho okultních soustav ji zanedbává a proto jsou jejich úspěchy také zcela nepatrné. Tato duševní průprava je styčným bodem magické rovnováhy, bez níž pravidelný vzestup ve vývinu není myslitelný. Této sebekritice věnujte každého dne, ráno i večer několik minut času. Máte-li během dne nějakou tu chvilku volnou, využijte ji nejlépe tím, že budete intenzivně přemýšlet, kde ve skrytu číhá ještě nějaký nedostatek a podaří-li se vám jej objevit, ihned si jej poznamenejte, abyste na něj nezapomněli. Přistihnete-li se kdekoliv při chybě, nemeškejte a ihned si ji zapište. Nepodaří-li se vám všechny své chyby objevit během jednoho týdne, věnujte tomuto pátrání další týden, až svůj takzvaný rejstřík hříchů budete mít úplně sepsaný. Přikročte potom k dalšímu cvičení a to bystrým přemýšlením se snažte přiřknout každou chybu jednomu ze čtyř živlů. Ve svém deníku si pro každý živel utvořte jeden sloupec, do kterého své chyby zapíšete. Takové chyby, u kterých si nebudete zcela jisti, kterému živlu náleží, zapište zatím do sloupce chyby indiferentní. Později, až ve výcviku pokročíte, zjistíte snadno, jakému živlu tu či onu chybu máte přišknout. Tak například ohnivému živlu připíšete mstivost, náhlé vzkypění, nenávist, zlost, žárlivost. Vzdušnému živlu chlubivost, lehkomyslnost, klevetivost, marnotratnost, přeceňování sama sebe. Vodnímu živlu bezcitnost, ledabilost, lhostejnost, nesmělost, nestálost, netečnost, povolnost, zdorovitost. A zemnímu živlu lenost, nepravidelnost, nesvědomitost, težkopádnost, urážlivost, zádumčivost. V následujícím týdnu meditujte o každém jednotlivém sloupci a rozdělte jej na tři skupiny. Do první z nich zařaďte nejhrubější chyby a takové, kterým nejvíce a nejsnáze podléháte, které se při sebemenší příčině a příležitosti okamžitě vynoří. Do skupiny druhé přijdou chyby, které se vyskytují řidčeji a s menší intenzitou. A do třetího, posledního sloupce, vypište konečně takové chyby, které se objeví málokdy a jen v nepatrném měřítku. Takto si počínejte u všech ostatních živlových sloupců i s chybami indiferentními. Pracujte vždy svědomitě, vyplatí se vám to. Stejným způsobem rozstřiďte své dobré vlastnosti a zařaďte jej do příslušných živlových sloupců. Pamatujte i zde na uvedené tři skupiny. Ohnivému živlu připíšete například aktivnost, nadšení, odvahu, rozhodnost, smělost. Vzdušnému živlu dobrosrdečnost, chuť, obratnost, optimismus, píly, radost. Vodnímu živlu jemnost, klid, odpouštění, skromnost, soucit, vroucnost, zdrženlivost. A zemnímu živlu dochvilnost, důkladnost, odpovědnost, střízlivost, svědomitost, vytrvalost, úctu. Takto obdržíte dvě takzvaná astrální zrcadla duše, a to jedno černé zrcadlo se špatnými duševními vlastnostmi a jedno bílé s dobrými a ušlechtilými povahovými vlastnostmi. Tato magická zrcadla můžeme pokládat doslova za okultní a kromě majitele není nikdo oprávněn do nich nahlédnout. Znovu zdůrazňuji, že se každý musí vynasnažit vypracovat svá duševní magická zrcadla přesně a svědomitě. Kdybyste během vývoje objevili na sobě ještě některou dobrou nebo špatnou vlastnost, máte stále ještě možnost zařadit ji do příslušného sloupce. Tato dvě magická zrcadla umožňují mágovi rozeznat téměř přesně, který živel u něho v bílém a černém zrcadle převládá. K dosažení magické rovnováhy je toto poznání, na němž závisí další vývoj, krajně důležité. Stupeň první. Magický výcvik těla. Hmotné tělo.
ruku v ruce s vývojem ducha a duše musí jít i vývoj zevní viditelné stránky, to jest těla. Žádná část našeho já nesmí zaostávat a nesmí být zanedbávána. Jakmile ráno vstanete, masírujte své tělo na sucho měkkým kartáčem tak dlouho, až kůže lehce zčervená. Tím se otevřou pory a mohou lépe dýchat. Kromě toho to značně usnadní práci ledvin. Pak omejte rychle celé tělo nebo alespoň hořejší část těla studenou vodou a třete celé tělo hrubým nebo froté ručníkem tak dlouho, až se tělo zahřeje. Osoby starší a schoulostivělé používají zejména v zimním období vlažné vody. Tento postup, ať se vám stane denním zvykem a dodržujte jej po celý další život, působí osvěživě a zabraňuje únavě. Vedle toho pěstujte denně alespoň několik minut ranní gymnastiku, aby se tělo stalo ohebným. Zvláštní gymnastická cvičení neuvádím, tato si může každý sestavit tak, aby vyhovovala jeho věku. Jde hlavně o to, abyste dosáhli tělesné pružnosti. Mystérium dechu. I dechu musíme věnovat náležitou pozornost. Normálně dýchá každý živočich, bez dechu není života. Mák musí samozřejmě vědět o dechu víc než pouze to, že v dechu je kyslík a dusík, což plíce pohlcují a dusík vydechují. Bez dechu a potravy by plíce nemohly prospívat. Vše, co potřebujeme k životu a co život udržuje, tedy dech a potrava, je čtyřpólové, včetně pátého životodárného živlu neboli akášického principu, jak je uvedeno v teoretické části v kapitole o živlech. Vzduch, který vdechujeme, má jemnější stupeň hustoty než hrubohmotná potrava. Obojí je dle univerzálních zákonů téže povahy, tedy čtyřpólové, a slouží k udržení těla při životě. Věnujme tedy svou pozornost dechu. Kyslík podléhá živlu ohně a dusík živlu vody. Živel vzduchu má úlohu zprostředkovatele a živel země udržuje kyslík a dusík pohromadě. Pátý živel éterický neboli akášický je princip zákonitosti, princip příčiny neboli božský princip. I zde mají živly své elektrické a magnetické fluidum, svou polaritu, jako ve velkém univerzu v přírodě. Při bezděčném, tedy normálním dechu, obdrží tělo jen tolik živlové látky, kolik potřebuje k svému normálnímu udržení. I zde se řídí přísun podle potřeby živlové látky. Jinak je tomu ovšem u vědomého dýchání. Vložíme-li do vzduchu, který vdechujeme, určitou myšlenku, ideu či představu, bez ohledu na to, zda je věcná nebo abstraktní, přijme tuto myšlenku akášický princip onoho vzduchu a vede ji elektrickým a magnetickým fluidem k vzduchové látce. Tato impregnovaná vzduchová látka, procházejíc krvinkami do plic, má pak dvojí úlohu. Za prvé slouží hmotné částici živlů k udržení těla a za druhé vede elektromagnetické fluidum nabité určitou ideou nebo představou, elektromagnetický, ideově zbarvený vzduch z krevní dráhy astrální matricí k astrálnímu tělu a odtud reflexem mentální matricí k nesmrtelnému duchu. Tím by bylo tajemství dechu z magického hlediska dostatečně objasněno. Mnoho o Bohu pojednávajících soustav doporučuje ve svých instrukcích vědomé dýchání, jako například Hatha yoga, avšak bez znalosti správného postupu. Násilnými dechovými cvičeními, která všechny tyto soustavy předepisují, si již leckdo značně poškodil zdraví, obzvláště tehdy konály tyto praktiky jen proto, že slibovaly rychlé dosažení okultních sil. Těch může mák, bude-li si to přát, dosáhnout mnohem snadněji a rychleji univerzální soustavou, kterou v tomto svém díle dokonale a podrobně popisuji. Jak vidíme, nezáleží tedy na množství vdechovaného vzduchu, nýbrž na jeho jakosti, přesněji řečeno na ideji, kterou do vzduchové látky vložíme. Proto není zapotřebí, ba ani radno, přeplňovat plíce vzduchem a tím si je zbytečně namáhat. Konejte proto svá dechová cvičení pomalu a klidně. Posaďte se pohodlně, uvolněte svaly a vdechujte nosem. Představujte si, že s vdechovaným vzduchem vniká do plic a prochází krví do vašeho těla zdraví, klid, mír, úspěch, zkrátka vše to, čeho si nejdříve přejete dosáhnout. Představa vaší ideje musí být tak intenzivní, že vzduch, který vdechujete, bude vaším přáním tak silně protchnut,
že se vaše přání stávají již skutečností, nesmí ve vás vzniknout nejmenší pochybnost. Aby nedošlo k únavě, stačí započít každého dne ráno i večer se 7 vdechy. Dle možnosti tento počet stupňujte denně o 1 vdechnutí. Vyvarujte se jakéhokoliv přehánění, které by bylo zbytečné. Vše vyžaduje svůj čas. K představě dalšího přání přistupte v každém případě teprve tehdy, až prvé zvolené je dokonale splněno. U vysoce nadaného žáka se dostaví úspěch nejdříve po 7 dnech. Vše záleží pouze na schopnostech a na síle představivosti. Některý žák bude k realizaci svých přání potřebovat týdny, ne-li měsíce. Také druh přání zde hraje velkou úlohu. Proto je dobře, nemáme-li zpočátku přání sobecké, ale omezíme se na zhora uvedená jako zdraví, klid, mír a tak dále. Jednotlivá dechová cvičení nekonejte déle jak půl hodiny. Později postačí úplně 10 minut. Vědomé jedení. Tajemství Eucharistie. S přísunem potravy pro tělo, jedením, je tomu stejně jako s vdechováním. I zde se odehrávají tytéž živlové pochody jako u přijatého vzduchu. Pouze účinek živlů je hmotnější a hrubší. Do potravy vložená přání se projevují obzvláště silně na hmotné úrovni, protože jsou vystavena nejhmotnějšímu živlovému záření. Tento aspekt musí mák respektovat, chceli dosáhnout i v tomto směru splnění svých přání týkajících se těla, zdraví a podobně, nebo jiných hmotných potřeb. Posaďte se tedy před talíř s potravou, kterou chcete právě pojíst, a zaměřte se s nejintenzivnější představou na to, že vaše přání je v potravě stělesněno a tak účinné, jako by se bylo již uskutečnilo. Jste-li sami, nerušeni a nepozorováni, můžete nad jídlem držet ruce a žehnat. Není-li to za daných okolností možné, ovlivněte alespoň upřeným pohledem jídlo svým přáním. Navenek to může působit dojmem, že konáte svou obvyklou modlitbu. Ve skutečnosti tomu také tak je. Potom zvolna a vědomě jeste s vnitřním přesvědčením, že současně s jídlem vchází do vašeho těla a vniká až do nejjemnějšího nervstva také vaše přání. To, co pro křesťana znamená svaté přijímání, musí být i u vás přijímání jídla, tedy rovněž posvátný úkon. Pro magický pokrok se nedoporučuje kvapně jíst. Všechny pokrmy a nápoje se dají magicky ovlivnit, tedy impregnovat přáním. Podmínkou však je, že vše, co bylo magicky ovlivněno, musí být bezpodmínečně snědeno a vypito, nic nesmí zůstat. Při jídle nikdy nečtěte. Tento špatný návyk má bohužel mnoho lidí. Při jídle také nehovořte. Dbejte též toho, abyste při jídle udržovali též přání, jako například při vědomém dýchání. Jestliže jste se přitom zaměřili na zdraví, nesmíte si při jídle přát eventuální úspěch. V těle by tím vznikly dvě nestejné vibrace, které by se vzájemně zeslabovaly. Vždy se držte přísloví, kdo dva zajíce honí, žádného neuloví. Zamyslíte-li se při vědomém a soustředěném jídle nad tajemstvím Eucharistie, zjeví se vám pravý a hluboký význam Kristových slov. Vezměte a jeste, neboť toto jest mé tělo. Vezměte a pijte, neboť toto jest má krev. Magie vody. Nejenom v denním životě hraje voda jednu z nejhlavnějších úloh a je jí nevyhnutelně třeba například k pití, k přípravě pokrmů, k mytí, k výrobě páry v nejrůznějších provozovnách a tak dále. Ale i v našem magickém vývinu se může vodní živel stát důležitým pomocným činitelem. Jak již bylo řečeno v teoretické části, podléhá živlu vody magnetismus neboli síla přitažlivosti. A právě této vlastnosti hodláme v magickém vývoji náležitě využít. Z literatury pojednávající o léčebném magnetismu, záření ódu a tak dále, je známa skutečnost, že vodu můžeme zmagnetizovat. Nikde však není uvedeno, proč a jakým způsobem je možno tuto vlastnost rozšířit nebo ji ještě jinak prakticky zužitkovat. Nejenom voda, ale i veškeré ostatní tekutiny mají specifickou vlastnost přitahovat a vzhledem ku své stahovačnosti vše přijaté zadržet, nehledě k tomu, zda jde o dobré nebo špatné vlivy. Můžeme proto vodní živel a zejména hrubohmotný pokládat za jakýsi akumulátor. Čím chladnější je voda, tím větší je její akumulativní schopnost.
Nejakumulativnější je při plné specifické váze, to je při 4 stupních Celsia nad nulou. Tento poznatek však není tak rozhodující, neboť rozdíly akumulativnosti vody a i u jiných tekutin jsou až do 6 stupňů Celsia tak nepatrné a tak málo viditelné, že jenom dobře školený mák je schopen tyto rozdíly postřehnout. Jestliže ale teplota vody stoupá a tato se stává vlažnější, ztrácí voda rychle svou akumulativní schopnost. Mezi 36 a 37 stupni Celsia je pro magnetizování již docela neutrální. Avšak pozor, zde jde pouze o specifickou vlastnost přitažlivé síly a o její praktický význam se zřetelem na magnetizování, což je ostatně samozřejmé na základě znalosti střídavého působení živlů. Pomocí akášického principu můžeme přáním impregnovat každou věc, každý předmět a tudíž i fyzickou vodu, a to při jakékoliv temperatuře. Můžeme tedy magicky ovlivnit jak kus chleba, tak horkou polévku nebo šálek kávy a čaje. Toto ovlivňování nezávisí ovšem na akumulativní schopnosti vodního živlu, nýbrž na principu příčiny 5. živlové síly a projevuje se účinně elektromagnetickým fluidem oněch živlů. Na tento rozdíl musíme brát zřetel, chceme-li předejít případným omylům. Tak například není možno zmagnetizovat talíř horké polévky, jelikož akumulativní schopnost vodního živlu vyrovnává expanzivní síla teploty obsažené ve vodě, případně ji ještě převyšuje, jestliže temperatura přesahuje 37 stupňů Celsia. Můžeme však polévku impregnovat určitým přáním. Pohleďme nyní na problém magie vody z praktické stránky. Kdykoliv si myjete ruce, myslete si přitom intenzivně, že omýváním nezbavujete špíny jenom tělo, nýbrž i duši. Například, že z vás přechází do vody neúspěch, neklid, nespokojenost, nemoc a tak dále. Pokud je to možné, myjte se pod vodovodem, kde znečištěná voda i hned odtéká, přičemž se soustřeďte na to, že s vodou odtékají zároveň i vaše slabosti. Máte-li ale k dispozici jen umyvadlo, musíte upotřebenou vodu ihned vylít, aby s nikým jiným nepřišla již do styku. Můžete také své ruce ponořit na chvíli do studené vody a intenzivně myslit, že astrálně magnetická síla přitažlivosti přitahuje k sobě všechny nedostatky vašeho těla i vaší duše. Buďte pevně přesvědčeni o tom, že voda přejímá všechen váš neúspěch. Již zakrátko budete úspěchem tohoto cvičení mile překvapeni. I tuto vodu samozřejmě ihned vylijte. Neobyčejně silně působí toto cvičení, když je prováděno v létě při koupání v řece, kde je celé tělo, kromě hlavy, pod vodou. Toto cvičení můžeme také provádět opačným způsobem, a to následovně. V nádobě, kde se chceme umýt, vodu zmagnetizujeme nebo ji impregnujeme svým individuálním přáním, jsou se pevně přesvědčeni o tom, že při mytí vchází síla do našeho těla a přání realizuje. Kdo má dostatek času, může spojit obě cvičení, přičemž si počíná tak, že v jedné vodě se zbaví všeho špatného, pod vodovodem nebo ve zvláštní nádobě, a v druhé, dle libosti impregnované vodě, se potom myje. V tomto případě použijeme při prvém cvičení, kde se zbavujeme všeho špatného, mýdla. Zasvěcenkyně mají kromě těchto dvou možností ještě třetí možnost, a to, že se mohou soustředit na myšlenku, že zmagnetizovaná voda omlazuje a osvěžuje jejich obličej a pokožku a činí je přitažlivějšími. Přitom je dobře nejenom se umýt, ale ponořit celý obličej na několik vteřin do vody, což je nutno nejméně 7x opakovat. K tomuto účelu můžeme dát do vody trochu boraxu, asi na špičku nože. Mák se může chopit ještě další možnosti, která rovněž zasluhuje náležitého povšimnutí. Je to magnetická oční koupel. Do odražené, nejlépe den předtím převařené vody ponoří mák ráno v umyvadle vodou přes polovinou naplněného svůj obličej a otevře ve vodě oči. Ve vodě koulí očima na všechny strany. Toto ponořování opakuje rovněž po každé 7x. Počáteční pálení očí pomine, jakmile si oči na tyto koupele zvyknou. Kdo trpí oční slabostí, učiní dobře přidáli do vody slabý odvar světlíku, herba eufrázia. Tyto oční lázně učiní oči odolnější vůči povětrnostním vlivům, odstraní oční slabost,
Posílí tedy sílu zraku a oko se stane jasnějším a zářícím. Neopomeňte vodu pro oční koupel zmagnetizovat, respektive impregnovat zvoleným přáním. Pokročilejší žáci, kteří se cvičí v jasnozření, podporují tím své jasnovidné schopnosti. Souhrn všech cvičení prvního stupně. 1. Magický výcvik ducha. Za prvé kontrola myšlenek, za druhé kázeň myšlenek, za třetí ovládání myšlenek. K bodu 1. Kontrola myšlenek dvakrát denně, vždy po dobu 5 až 10 minut. K bodu 2. Kázně myšlenek, potlačení nežádoucích myšlenek, udržení určité, libovolně zvolené myšlenky, prázdnota mysli, to je zabránění všem myšlenkám. K bodu 3. Ovládání myšlenek, založení magického deníku, sebekritika, plánování myšlenek, ideí nebo představ pro příští den, případně týden. 2. Magický výcvik duše. Za prvé introspekce, čili sebepoznávání. Za druhé sestavení duševního zrcadla, bílého a černého, se zřetelem na živly, z nichž každý se dělí na 3 skupiny, okruhy účinnosti. 3. Magický výcvik těla. Za prvé normální a rozumná životospráva. Za druhé ranní gymnastika. Za třetí vědomé dýchání. Za čtvrté vědomé jedení, tajemství Eucharistie. Za páté magie vody. Každé z těchto cvičení můžeme zvládnout během 14 dní, nejdéle během 1 měsíce. Tato doba je stanovena pro průměrně nadaného žáka. Kdo se s koncentrací a meditací prakticky již zabýval, jistě s touto cvičební pomůckou vystačí. Ostatní, kterým je uvedená cvičební látka zatím ještě něčím zcela novým, si mohou cvičební lhůtu samozřejmě prodloužit podle vlastní potřeby. Neboť každý úspěch se řídí individualitou žáka. Pro praxi by bylo zcela zbytečné přecházet z jednoho stupně na druhý bez důkladného zpracování a ovládání předchozích cvičení. Konec prvního stupně.